zdravím. V ruce mám teď boty od značky ES, které se jmenují Slant. Botka je vyráběná kombinace semiš a kanvas. Zajímavé je, že kanvas je právě na špičce, takže se vám v téhle botě rozhodně nebude potit noha. Navíc pěkně prošívaná trojitým švem i tady na bocích, takže až budete skejtovat, není problém. Velice ale zajímavé na téhle botě je právě to, že patka, tahle zápatinka je úzká, takže rozhodně vám tahle bota nebude klouzat z nohy. Vřele doporučuji, pokud chcete skejtovat nebo na longboard, ideální bota. A hlavně ta barevná kombinace je neskutečná, minimalistická, ale na jaro. Jak dělaná. The breaststroke and the butterfly.